Servus a vítejte. Čas jsou peníze a vzhledem tomu, že mám úplný hovno, tak tady můžu kecat, o čem chci. No, ale vzhledem tomu, že nevím, o čem bych mluvil, tak jdem na aukci. Tady kolik máme? 5%. Ty píčo. Tak jo, no. Tak se třeba z toho poserte, vole. Já musím počkat, vole, já musím těch 5% dostat. Ty vole, kurva, ale do pr... Já nedám, vole, já jsem to posral, vole. Říkám, vole, jsem píči, vole. No, tak zpátky. To vzal kdo? Tenhle čuráček, vole, proč jste to nevzali vy někdo, vole, do prdele, vole. To znamená, že teď v tuhle chvíli je, zbývá 28%. Jako to je... Jako co, tak si zahrajeme ještě párkrát, vole, tak jdem na to. Dáme to semhle. Tam budou všichni, vole, takže mě vyhodí odsem tuď, tak říkám 39. Tak zkusíme sem, vole, já nevím. Super, vole. Super. Jo, asi nemá smysl, vole, nic kupovat, protože jsem už jsem prdeli, vole. To už je jedno. Ty vole. Moment. Tak, já vím, bráško, počkej. To jdi do prdele. Ty vole, ne! I když... Takhle, kurva! Dobrý. Jo, to by šlo. Tak. Tak, další hledači, tady někdo. Tak, krtky. Jo, já to tady, vole, dáme všude, vole, no to je lepší. Ty vole, to je hodně pěkný. Ty vole. Děláš si srandu. Ne! Do prdele. Do prdele! Hej, to si děláte kozy, ty vole! Ty jdi taky do prdele, vole, když nevím, kde to je, kurva, vole, debile, vole. No, tak jo, no, děkuju. Ale já to dám takhle. Takhle, tu máme propojení. Do prdele. To je nic. Ty vole, to píči, ne, takhle prodávejte, ty vole. Tak, hotovo, no dobrý, vole. Kurva, ale tady? Tohle. Ne, všichni sem. Tak, to je podstovku, tak hele, zpátky, uvidíme. Uvidíme, kolik tam to, hele, drohokámek, super. Tak počkat, já se podívám potom, jak to tady bude s tím, hele, počkáme, nebo zkusíme ještě tady. Tak, jedem. Já jsem nenašel vůbec nic, ty vole. Počkej.
Takhle, jdem. Ty vole, nebudu mít ani desítku, ty vole. Zase. Zase posru, vole. Osmnáct. Super, vole. Ach, jako. Slušný. A uvidíme, potkáme se ještě asi něco. Tři jsem tam dal, vole. Úplně zbytečně, vole. Úplně zbytečně, vole. Nemám tady třeba nějaký... Já nemám ty, vole, ani... Plyn, to je ono, to je to, co plně nepotřebuju. 61. Počkat. Super, vole. Jak jsme na to? Počkat, ne. Takhle. Kde byl ten? Jo, tady. Prdele, já jsem idiot. Tak, jedem. Celkem slušný. Dobrý. Máme tady ještě někde... Já si myslím, že můžu jít, prdele, vole. Tady byl ještě jeden, no nevadí, 30 tisíc, no tak jako lepší než předtím, ale... Ty pičo, on dal 80, kurva, vole! Já už nevím, ty vole! Tak, počkat, ale Diamonds. Your Diamonds. Za 15. Peace, takže 15, já mám 4, to znamená 6 tisíc, vole. 6 tisíc, vole! To ses úplně posral, ne? Za šestku, ty píčo, vole, no, jsem v hajzlu, jsem totálně v hajzlu. Za prvý máme 30, 58, 72%, což znamená 28 schází, jak jsem teda vypočítal na začátku, a potřebuji 50. Tak jako dojedem to a tu poslední mapu. Jako nestanu se starostou, no, to se hold stává. Tak jo, příště bude něco jiného a tohle snad nějak dohraju jenom. Tohle jenom nějak dohraju. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.